Adame, fakt kontrola revizora může někoho zdržovat? A kdo říkal? Baruna, co sedí za mnou v lavici? Tak když jezdíš na černo, asi se ta kontrola trochu protáhne. Kdo to je? Tohle je revizor, inspektor, kontrolor, nebo třeba průvodčí. Když jezdím fér, dlouho tě tyhle lidi nezdrží. S čím má tady ta Bára problém? Jak dlouho trvá taková policejní kontrola? Nebo bezpečnostní kontrola na letišti? Když čekáme s mámou ve frontě na koncert. Nebo s tátou ve frontě na fotbal. No, u nás spíš takhle, ségra. Ale stejně čekáš. Revizoři tu nejsou proto, aby vás rozčilovali, zdržovali, kazili vám den. Pokud se chováte fair, nezdrží vás dlouho, ať máte papírovou nebo elektronickou jízdenku, anebo nejlépe naší aplikaci. Změřili jsme si, že průměrná kontrola zabere 3 sekundy. Stop, 6 sekund. 3 až 6 sekund. Revizoři jsou tu právě kvůli těm, co se fair nechovají. Věnujte aspoň chvíli svého času revizorům s úsměvem. Zvládne to i malé dítě. Děkujeme.